OK, takže čaute lidi, zdraví vás Jarda 48 a jelikož já momentálně nemám svůj tablet a tadyhle z toho, tak to nahrávám přes mrachu poučený tablet, jelikož jak můžete vidět, nejsem u sebe doma, jsem na intru a mohli jste si taky všimnout, že nemám Palestínu. Jako v pohodě, OK? Takže tohle to bude, jak jsem už slíbil, ne vlog, ale ten unboxing právě Assassin's Creed Unity. To možná vidíte blbě, ale nevím. Takže jdeme se na to podívat. Jak můžete vidět, je to v nádherný krabičce z plechu, takže ono se tady leskne, tak koukám. Ale tady na zadní straně můžete vidět Arna Doriana, nebo Arna Viktora Doriana, dal jsem to práce, naučil se za ten čas jeho jméno, jak tady prostě na Notre Damu. A vzadu vidíte Bastru, která dneska už není, bývala kdysi za francouzské revoluce, ale dneska už ne. Se jdeme kouknout dovnitř. Takže jak můžete vidět, dostanete tam standardně takhle z hru Assassin's Creed Unity. Pokud někdo už to koukal na video od Agréla, to je jedno. Tato hra je na 5 CDčkách, 5 DVDček s sérou. OK. Dále k té krabičce dostanete docela i pěkně vypadající CDčko se soundtrackem. Zezadu máte gelatinu, toho, že na mě nikdo nevyleze. Dále máme právě v již zmíněným Bastille edice krabičce tento artbook. Máte tadyhle takhle, ne, to je už první část, ale tuto. Tadyhle máte vypsaný podrobně, jaké strany tam jsou. Jak můžete vidět Arno Dorian, pokud ještě. Jinak co mě nejvíc překvapilo, že se dali i v práci, že tam najdu, zpracovali Phantom Blade. To je jako podle mě úžasný, nádherný, pěkný. To bylo všechno k tomuhle a ještě jsme tam dostali, já jsem dostal dopis pro Elise z AC Unity, který je adresován od samotného Viktora Doriana, jestli někdo zvládne přečíst. Tadyhle znak Assassin's Creed Unity a vevnitř jsou tu ty dvě litografie, tuta a tuta. Vypadají pěkně celkem, ale jako asi to. Tak stalo mi to 1800 let, co bych taky chtěl. Jako debil jsem byl a nepřiplatil jsem si další 200 a mohl jsem mít tady i figurku. Tak jinak. Končím s tím, že jsem zamaskovaný a všechno. Že se mějte a žijte života.